Co tak běží? Je vás 32. Opravím políčka, když mi to zvořeš. Davide, tebe asi mám už mapy nic říkat, nemusím, vyjdete stejně po fáborci. No, a máme brát mapu? No jistě, no. Taky potřebuje, no to víš, že potřebuješ kontroly vyrazit. No to si musí ani Anička sama najít ty kontroly, ne abys. Tak jo, tak to nezpůsobí. Když chceš potřebovat něco vysvětlit, když tak řekni. Ty to...